Zdravím všechny, mě jmenuje David Černin, připravil jsem si úplně super prezentaci, kterou aktuálně neuvidíte, protože se nám nedaří nasdílet plocha, což je trošku smutný, ale budete se muset dívat na mě a já vám to tak nějak zkusím obkecat, co jsem tady vlastně měl pro vás připravené. První věc, Ječko je mrtvé. Král je mrtvé, Vadže je král. Můžeme říct, že už je to oficiální konec, nebo začátek konce, bude vlastně tento rok v listopadu, kdy oficiálně IEčko, teda Microsoft, řekl, že IEčko už nebude podporovat. Říkám začátek konce, protože začne to teda teď tento rok v listopadu, ale oficiálně to skončí celé až, dejme tomu, celá ta podpora až další rok v srpnu. Tady mám super gifíky, tak to nevidíte, pecka. Další rok v srpnu to končí kvůli tomu, že je to vlastně úzce spjaté s Windows 10, který mainstream support končí vlastně 17. srpna a extended support končí až 13. října 2025. Což znamená, že extended support je jenom nějaké fixování bugů, ale určitě to nebudou řešit nějaké featurey. Sami řekli, jakože IEčko teď nebude vlastně už podporovat nějaké bezpečnostní věci, jako by to doteď podporovalo, ale nepočítejte prostě s tím, takže všichni, kteří si to ještě doteď nevšimli, velké organizace už IEčko zařízly a vy byste víceméně měli taky, už asi nemá smysl do toho vrážet energii. Tolik rychle teda k IEčku. Prošli jsme během těch 2-3 měsíců, máme tady zase nějaké nové verze prohlížečů. Chrome nám přišel 82, 83, 84, teď je 85. 82 se skipnula, takže všechny věci, co byly vlastně nachystané do 82, tak jsou teď v 83, plus něco obohacené, skipnulo se to kvůli koroně. S tím se pojí... Já si to vlastně můžu aspoň tady zapnout. S tím se pojí věci, co se týkají třeba přístupnosti, mají už vychytaný ten color picker, můžete si tam hlídat ten kontrast, měli s tím tehdy nějaké problémy, teď už je to lepší s tím, že Firefox vlastně to měl už kdysi, do toho nově přidali, pokud se nepletu, v 84. možnost nasimulovat si nějakou oční vadu, což Firefox měl taky už dávno, ale je super, že už je to konečně v Chromu, takže dohromady s tou záložkou přístupnost vám to dělá docela dobrý základ na hlídání si přístupnosti. Stejně tak máme tady nové UI pro formuláře, pokud jste si toho nevšimli, je k tomu i vlastně změna výchozích stylů, což třeba outline se trošku chová jinak. Možná na některých tmavších webech jste si toho všimli, že už to není klasický takový modrý, ale je tam i bílá vzadu. A s tím nám přišly i novější metriky, takže tady mám zase super video nachystané, které nemůžete vidět, ale chci jenom říct, že přišly nějaké nové metriky. Máme jiné teďka vlastně metriky pro počítání score webu, page speed score. Důležitá metrika je CLS metrika Cumulative Layout Shift. Rád bych vám ukázal to super video, kde vidím tak trochu i motivaci, proč to vlastně vzniklo. Já to zkusím jenom popsat. To video je, že dokončujete nějakou objednávku, kde máte třeba 150 věcí naklikáno a máme tam dva buttony. V jednom je ano, chci si to objednat závazně, v druhém nechci. Vy klikáte na to nechci, ale v tu chvíli vám tam přijde nějaká reklama, posune se to celý a kliknete na to ano, chci. Takže tohle je vlastně za mě aspoň ta motivace, proč tady ta metrika vznikla a proč je teď docela důležitá. Bohužel tím se některé weby, které jsou takové jako sexy, mají různé ty animace a tak dále, tak zase jejich score šlo strašně, šlo prostě níž. Tady si dovolím asi citovat Michala Matušku, že ve většině tady těch webech vidí, že to šlo zhruba o 20% níž. Takže kdo ještě neskoumal nové metriky, mrkněte se na to, já vám vlastně potom po celé té prezentaci aspoň pošlu odkaz na zdroje a někde nasdílím tu prezentaci, ať se můžete podívat, jak super byla. Pojďme k Chromu ještě 85, který vyšel teďka někdy koncem srpna. Tady dost důležitá nebo zajímavá CSS vlastnost, jmenuje se Content Visibility. A ta nám vlastně řeší to, že když vydáte nějakému prvku tuhle vlastnost,
a ten prvek není na viewportu na začátku, tak se skipne jeho renderování. Skipne se jeho renderování, tady mám zase ukázku, bohužel obkecáme to, pokud si tady někdo načetl stránku, kde vlastně tuhle vlastnost vůbec nepoužívá, tak tady vidíme 230 milisekund, že je rendering. Pokud začneme používat tuhle vlastnost na ty věci, co jsou teda pod viewportem, tak se dostáváme na čísla 30 milisekund, takže je tam rozdíl asi 200 milisekund. Jo, a v tu chvíli už může vlastně ten uživatel aj interagovat s tou stránkou, což je jako fakt super. A ten first initial load jako je neskutečně jako znát. Zůstaneme ještě u toho Chrome 85. S ním přichází i podpora nového obrázkového formátu AVIF, AVIF, který je založen vlastně na videokoreku AV1. S tím se nesou i jakési pozitiva, i nějaké negativa. Nebudu toho úplně nějak do hloubky zacházet, každopádně o tom můžeme očekávat zase větší datovou úsporu, což je super. Zatím to tady podporuje jenom Chrome. Pokud chcete nějak řešit už tuhle podporu, jakože byste asi měli aspoň nad tím začít přemýšlet, tak můžete klasicky využít PictureTag a obecně, pokud to bude podporováno, tak vám tento formát vezme, pokud ne, tak jde se na fallbacky nebo jde se dál. Firefox s tím zatím začal kdyby experimentovat, jde to tam přes nějaký flag zapnout, ale zatím hlásá, že samotný AVIF formát vám dokáže jako rozumně zobrazit, ale pokud to chcete renderovat v nějakém image tagu nebo picture tagu, tak na to zatím jako zapomeňte, tam ještě v tom nejsou. Jak je na tom Safari, tak to nevím, ale věřím, že to bude dost podobný jako s webpackem, s formátem WP, takže zase to bude delší dobu trvat. Tady mám ještě super graf, takže zase ho budu muset obkecat. V grafu vlastně je porovnání JPEG, WebPčko a AVIF, kdy WebPčko bývá v 2,7% dokonce větší než samotný JPEG, ale potom ten medián je nějakých 30% prostě ztráty, že to je menší. Ale AVIF bývá o 50%, že je menší a zároveň tam garantují, že nebude nikdy větší než samotný ten JPEG. Což je jako super, protože někteří lidi asi to úplně, nevím, jestli vy to nějak vnímáte, ale formát WebP neznamená, že vždycky bude ta kvalita lepší a vždycky, že ten datová úspora nějaká bude, může to být opravdu větší než JPEG, přičemž AVIF říká, že to vždycky bude lepší. Jsou s tím i nějaké negativa, které se pojí ohledně dekódování nebo renderování. To vychází tak nějak z toho, že to vychází z toho videokodeku, ale to nebudu dál do toho zacházet. A to je za mě vlastně vše.